Už jsem tady. Jdu vám naproti se svým vždy vyčištěným obličejem. Jdu vám naproti. Nadechnete se, odhodíte starosti, pláčete, křičíte, rozesmějete pár lidí v hledišti, uleví se vám na duši a jdete dál. Bojím se létat. Létala bych pro radost z proudícího vzduchu kolem sebe. Mám ráda velký prostor. Hvězdy už dnes neexistují. Kdyby mi někdo včas řekl, že v manželství je nejdůležitější smysl pro humor, ušetřila bych si spoustu zbytečného sexu. Kdybych mohla začít znovu, zvolila bych si psaní. Je v něm víc svobody. Nasy nám dávají zabrat. Pořád chtějí vědět, jací jsme, když nehrajeme.